Takže ahoj, já jsem Orny a vítám tě u tohoto videa a dneska si uděláme novoroční vyprošťovák. A to je čočková polívka. Pojďte, jdeme na to. A co na náš vyprošťovák budeme potřebovat? Máme tady mrkev, celer, petržel, bobkový list, cibuli, dva druhy klobásy, uzený, plocholistou petržel, naloženou čočku, sůl, sádlo, vinný ocet, česnek a hovězí vývar. Tak pojďte, jdeme na to. Takže klasicky si rozpálíme hrnec, hodíme tam trochu sádla a začneme krájet cibuli. Já to dělám takhle ve velkém hrnci, protože my dneska máme vánoční večírek a zítra tenhle vyprošťovák se bude 100% hodit. Protože pár lidí bude bolet hlava. Vezmeme si cibuli a začneme krájet cibuli. Cibuli si dáme do hrnce. Nakrájeme si uzený. Já budeme ty kostky dělat úplně malý, ať je tam pořádně vidět. Uzený si dáme na stranu a nakrájíme si klobásy. Šoubneme to k uzenýmu. Máme dva druhy. Ostravskou a paprikovou. A samozřejmě nezapomeneme si i míchat tady s cibulí, aby jsme ji nespálili. Dobrý. Můžeme pokračovat. Když máme cibulku takovou růžovou, tak tam přihodíme uzeninu. A vše důkladně promícháme. Teď si základ v klidu necháme dělat a mezi tím si nakrájíme kořenovou zeleninu. Máme tady mrkev, celer, petržel, takže začneme mrkví. Tady kousek celeru. Bude stačit. Základ si osolíme a opepříme. A teď do základu si naléme žíci a půl vinného octa. Přidáme kořenovou zeleninu. A vše důkladně zarestujeme. Do základu si přidáme česnek, my to máme jako vyprošťovák, tak tam dáme dvě pořádné žíce. To jako něco mezi čočkovou a česnečkou. Česnek máme zarestovaný, tak si tam přidáme naloženou čočku. Naložená čočka, kdyby někdo náhodou nevěděl, samozřejmě vy to víte, tak je přes noc naložená ve vodě. První vypraná a potom naložená. A ty vše zalijeme vývarem. A promícháme. Samozřejmě, kdo by chtěl, tak si do toho může přidat třeba majoránku nebo chili. Samozřejmě by se tato polívka dělat i s paprikou. Takže i papriku. Myslím jako maďarskou, normálně jako koření papriku, ne čerstvou papriku. Ale vlastně ono do vyprošťováku by šla i normální paprika čerstvá. A ještě do polívky si přidáme bobkový list. Vánoce, Vánoce přicházejí. Čočku máme měkkou, takže z 90% polívka je hotová, akorát my si ji trochu zatáhneme, ještě tady máme máslovou jížku, tak si tam trošku nasypeme a důkladně provaříme. Než se nám jížka provaří, tak si nakrájíme petržel, aby vydržel.
Polívku máme dobře dovařenou, tak ji ochutnáme. Dobrá, ale maličko přisolíme. A trošku opepříme. Promícháme. Přidáme si petržel. A polívka je na světě. Nandáme si. A najíme se. Už to vidím, ta zítra přijde vhod po brutálním večírku. Polívku si naservírujeme. Můžeme vypnout. Vezmeme ji pořádně od spoda, tím máme pořádně hustou. Necháme okapat, ať si nezaprasím talíř. Tady si to dozdobíme jen tak jako třema, čtyřma lístečkama petrželky. Takže kuchtíci, tohle je Ornyho vyprošťovák a tohle video vychází 30.12. Takže já vám všem přeju do nového roku štěstí a hlavně zdraví, protože to je to nejdůležitější. Tady jsme si udělali dneska čočkovou, protože čočka symbolizuje peníze, takže ať máte i nějaký peníze, dejte mi like, odběr a zvoneček, ať vám nic neuteče a příští rok se vidíme všichni. Mějte se krásně, ahoj. Tak to je.